Takže ahoj lidi, vítám vás u nového videa. Dneska to musí být rychlovka, protože jsme venku, za chvilku přijde moje mamka, takže jdeme ochutnávat. Tak otevřeli relax. Pecka. Jo. Si urvala víčko. Teď se napí. Kde tam cítíte jahoda? No jako jo, ale hodně chemicky. OK. Nebo já dám 5 z 10. Kolik? Takový 4-5. Tak jo. Tak to Tak teď jdeme, počkejte, já položím tu čínskou. Teď jdeme ochutnat tohle. Pardon, je do pí. Tady to. Tak, jdeme ho to ochutnat. 6 z 10. No kolik? 4. 4. To. Tak jo, čínskou už